Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu nadepsanou bije, pije, vě, tři. Začneme prvním cvičením. Zadání, přečti sloupce. Co nás čeká dnes ve sloupcích? A pozor, opět čtení předložkových vazeb. No a máme tady ještě další slova, kde se objevuje bě, pě, vě a tady vidím dokonce ně. Tak, to bych chtělo přečíst. Nejdříve společně. Tak pozor na ty předložky, čteme je dohromady, tak se pěkně nadechneme a čteme. Na stropě. Nádech. Na trávě. Na větvi, na květu. Dobrý. Druhý sloupeček. Pěkně, věrně, právě, hravě. Třetí. Běžky, devět, opět, větrák. A závěrečný sloupeček, nádech. Zvědavý, dřevěný, pečlivě. Věšáky. Tak čtení máme za sebou, to společné. Nyní vás poprosím, abyste přerušili video, ještě to čtení nacvičili a k obrázkům, ano, vybrali vhodná slova a barevně to rozlišili. Takže prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se. Skvělá práce, tak jdeme porovnávat řešení. Kdeže sedí ten motýl? Ano. V prvním sloupečku, čtvrté slovo, sedí na květu. Tak, další. Těmto lyžím se říká běžky. A to je napsáno kde? Třetí sloupeček, první slovo. A tady tento přístroj nazýváme větrák. Ten samý sloupeček, ale poslední slovo. Výborně. Tak, jdeme dál procvičovat. Bude nám to utíkat, ale dám to jenom dvojkou, ať to neutíká tak rychle. Tak, pěkně nahlas. Na stropě. Na trávě. Na větvi. Na květu. Pěkně. Věrně. Právě. Hravě. Běžky. Devět. Opět. Větrák. Z
zvědavý. Dřevěný. Pečlivě. Věšáky. Výborně. Tak a ještě závěrečné čtení psacího písma. Tak. Zmenším. Je to vidět? Dobrý? Tak, fajn. Řádek. Nádech. Důraz. A předložky čteme dohromady. Takže první řádek. Nádech. Na stropě pěkně běžky zvědaví. Zase se nadechněte. Na trávě věrně 9 dřevěný. Třetí řádek. Zase nádech. Na větvi právě opět pečlivě. A poslední. Na květu hravě větrák věšáky. Tak já si myslím, že čtení slov a předložkových spojení jsme zvládli a ještě je tady jedno interaktivní cvičení, které si necháme, ano, na další video. Tak pojďme na to.